Hezký den, vítám vás při sledování pořadu Můj šálek čaje. Dnes jsme hosty paní Pavlíny Bohunové, kanisterapeutky, lektorky psí školy a chovatelky. Dobrý den. Dobrý den. A pak tady jsou ještě další hosté. Tady já mám Ellen a zbytek nechám představit vám. To je hladkosrská fox teriérka, jestli se nepletu. Ano, ano. Tohle zvíře se jmenuje Zuza. A je to taky hladkosrstý fox teriér a vedle mě tady leží Kačka. Kačka je zástupce plemene holandský ovčák. My už jsme je trošku umravnili, takže nám nechtějí zbaštit mikrofony, když nebylo by to marné. Vraťme se k tomu, jak jste se vy dostala ke psům. Jak to vlastně všechno začalo? Asi to nezačalo kanisterapií a psí školou, ale něčím jiným? Ano, je to tak. Kdysi dávno jsem si pořídila svého prvního pejska. Je to 16,5 let a je to kříženečka, je to fenka, kříženec, tibetský teriér a nějaký mix. A tenkrát, kdybych měla jenom mít, tak asi zřejmě se nenaučím vůbec nic, protože to byl absolutně bezproblémový pes. V životě nepotřeboval vodítko, v životě nepotřebovala obojek. Zkrátka dobře, tenhle pejsek se vychoval úplně sám. A když po zhruba 3 letech, co jsem měla Barču, jsem se seznámila s mým nynějším manželem, ten si pořídil, ten měl v té době už kníračku, tak když se ke mně přistěhoval, tak jsme měli 2 pejsky a následovali povodně, pořídili jsme si z povodní dalšího pejska německého ovčáka, dnes vlastně už 12,5 letého. A v té době kníračka začala trošičku marodit a ze dne na den nám zemřela. A manžel vždycky strašně toužil po hladkosrstém foxteriérovi, což pro mě byl podivný pes s dlouhým nosem, který vypadal spíš jako ořech a v té době pro mě ideál krásy byl, řekněme, Leonberger, veliký pes s opravdu dlouhou krásnou srstí. Nicméně Fenka byla manžela a tudíž padla volba na něj, aby si vybral psa, tak jsem mu přivezla naší první foxteriéřici Eldu. A takhle to všechno začalo. Takže z toho v podstatě vznikla chovatelská stanice hladkosrstkých foxteriérů. Nicméně my si budeme spíš povídat asi o výuce psů a o kanisterapii. Jak tohle pokračovalo? Protože tady se dá říct o tom, že ti psi jsou strašně hodní. Já jsem teda úplně už olízaná, já se asi moc líbím. Ke kanisterapii jsem se dostala opravdu víceméně jako slepý k houslím. Před 6 lety, to jsem teda už měla Fenku Ellen a v té době už jsem měla i další zástupkyně plemene hladkosrstý fox teriér, Fenku Indy, tu tady teď zrovna nemáme. A paní ředitelka Jedličkova ústavu, paní Hana Peldová, mě požádala, abych přišla se svými psy do jedličkárny. Tenkrát tam měli klientku, která chovala, dokud byla zdravá, německé ovčáky a požádala mě, zda bych nepřivezla toho německého ovčáka, co jsme měli. A já jsem tenkrát v té době si říkala, no tak Bart není úplně ideální pes na kanisterapii, nicméně mám tyhle ty 2 fenky, které jsou poměrně dost kontaktní, no ale ona by opravdu prý chtěla německého ovčáka, tak jsem zbalila všechny psy, co jsem měla doma. Dojeli jsme do zařízení Jedličkova ústavu, udělali jsme tam nějakou předváděcí hodinu a vzhledem k tomu, že personál i klienti všichni byli absolutně nadšení, tak se vlastně navázala spolupráce. Řekněme si, co je to vlastně taková kanisterapie? Kanisterapie je činnost, která se provádí s pejskem a je to v podstatě součást rehabilitačního procesu nějaké osoby nebo osob, které se vyskytly v nějaké tíživé životní situaci. Může to být samozřejmě někdo, kdo je po úraze, může to být někdo, kdo řeší nějaké psychické problémy, někdo, kdo třeba žena rozvedená a opravdu má nějaké potíže. Můžou to být děti v domovech, v dětských domovech, jo, opravdu ta klientela a ta cílová skupina poměrně dost široká. Kolik tuhle chvíli máte psů, jakých jsou ras a kteří z nich jsou používáni ke kanisterapii? V současné době ke kanisterapii používám 4 zvířata. Jsou to právě Ellen, Zuza, Kačka a Indie a pak mám ještě psíka, taky fox teriéra hladkosrstého a s ním dělám spíš předváděčky pro školy a pro školky. Suzi, pojď tady. Suzu, pojď. Co je takový základní předpoklad kanisterapeutického psa? Může se naučit být takovým psím terapeutem každý pes, nebo musí k tomu mít nějaké povahové předpoklady?
tak ke kanisterapii můžete použít klidně i voříška. Co je důležitý? Zvíře musí být zdravý, to je hlavní věc. A musí k tomu mít nějaké přirozené vlohy. Ostatní už záleží opravdu jenom na tom, co s tím zvířetem dál chcete provádět. A tudíž ten výcvik se zaměří na to. Nicméně důležitý je, aby ten pejsek byl přirozeně ovladatelný a ostatní tam už nehraje roli. A když já třeba nevím, byť já třeba vím, co se s tím pejskem vlastně děje, když s ním tu kanisterapii provádíte, zkuste to popsat divákům, co vlastně ten pes dělá s tím, třeba dejme tomu postiženým dítětem. Záleží opravdu na tom, jakého máme klienta. Tak zkusme být konkrétní. Vy děláte takovou jednu hodně zajímavou věc, že jestli se nemýlím, tak snad jediná v republice pomáháte i při fyzioterapii, jestli to dobře říkám. Přesně tak. Právě v zařízení Jedličko a ústavu jsme se zaměřili především na aktivizaci toho klienta. Jsou to programy speciálně šité na míru těm dětem, kdy využíváme i určitých forem ergoterapie a snažíme se to dítě navíst do konkrétních situací, kdy ono cvičí, aniž by si to ono samo uvědomovalo. Pokud si vezme fyzioterapeutka dítě a začne ho násilím protahovat, tak zpravidla děti jsou ubrečené, nelíbí se jim to, bolí je to. Samozřejmě to protažení těch spazmů je velice, velice bolestivé a pro ně náročné. Ovšem, když vezmete pejska a začnete něco dělat s pejskem a to dítě začne kopírovat to, co dělá to zvíře, tak najednou ono si ani neuvědomuje, že cvičí a to cvičení ho baví a chce to dělat samo. To znamená, že tam využíváme psa čistě jako motivaci a to dítě, aniž by pociťovalo jakékoliv nepříjemné pocity, tak ho navedeme do přesně těch situací, které my potřebujeme. Kromě Jedličkova ústavu, kde všude vaši psi provádějí terapii? V současné době pracuji jedna, která v zařízení Jedličkova ústavu, pak spolupracuji velice úzce se školou, speciální školou při Jedličkově ústavu. Pracuji s klienty z domova Mařenice, dále je to domov Jablonec a taky jsme v loňském roce navázali spolupráci s mateřskou školkou nad Přehradou. Co se vlastně děje v takové mateřské školce? Tam asi proč jezdit dávat kanisterapii dětem, které jsou úplně zdravé? Ano, tam je to trošičku jiné zaměření a u těchto školních a předškolních dětí se nezaměřujeme na terapii v tom pravém slova smyslu. Nicméně tam se snažíme o to, aby ty děti se naučily s tím zvířetem pracovat. A pochopitelně dnes téměř každá druhá rodina má doma pejska a ne všechny děti s tím psem umí pracovat tou optimální formou. A samozřejmě, když to tak řeknu, takové ty retro výcviky, které byly dřív, tak dnes už se prakticky nepoužívají, ale stále je to v lidech hodně zakořeněno. A myslím si, že je velice důležité, aby si děti naučili právě s těmi psy pracovat, protože to je ta nová generace, která bude s těmi zvířaty pracovat a budou si je pořizovat. A je dobré obeznámit právě děti o tom, jak se k tomu zvířeti mají chovat, jak s ním mají pracovat. A pochopitelně i eliminace napadení psem, protože z větší části, když někde někoho pokouše pejsek, tak to není o tom, že by to byla vina toho zvířete. Z větší části je to vina lidí. Nicméně předpokládám, že ne úplně těch pokousaných, to je takové diskutabilní téma možná. Samozřejmě je, ale někdy je to opravdu i vina těch pokousaných, protože pokud je někde pes a ten dotyčný si k němu stoupne čelem a přímo aktivním očním kontaktem toho pejska nějakým způsobem kontaktuje, tak se může i se zlou potázat, protože pro psa je to ohrožení. Jaký vidíte třeba rozdíl v tom vztahu těch dětí k těm psům třeba za ten půl rok, co tu kanisterapii v té mateřské školce děláte? Právě, je tam obrovský pokrok především v tom, že ty děti si uvědomují, že se nesmí řídit ke každému psovi. Uvědomují si, že pokud chtějí přistoupit k nějakému zvířeti, k nějakému pejskovi, tak je důležitý stoupnout si k němu bokem, nekontaktovat ho přímým očním kontaktem. Učí se, že když někde potkají někoho s pejskem, tak pokud si ho chtějí pohladit, tak jak si k tomu psovi mají stoupnout, jakým způsobem ho mají kontaktovat. Povídáme si o tom, že je potřeba nejdřív oslovit
oslovit majitele, zeptat se ho, aby se děti nevrhali přímo na ty zvířata. Těch situací, které se tam děti učí, je opravdu hodně. Děláme to formou her a formou různých divadelních nácviků. A děti to baví a děti se v tenhle ten okamžik samozřejmě vtáhnou do děje a tím pádem si to potom krásně pamatují. Nejenom to, ale i jak s tím pejskem pracovat. Nastiňuji dětem, jak psa vychovávat, jak ho cvičit, co se s ním dá dělat, co se s ním nemá dělat. No teď nám Zuza předvedla takový oblíbený kousek a to předvádí málo který pejsek. Honění se za vlastním ocáskem, dělá to často? Nedělá to často. To byla specialita pro nás. Asi ano, není to úplně optimální, já to zakazuju těm psům, ono se z toho může udělat i trošku zlozvyk, přesně tak. Vraťme se k té výchově psů. Hovořili jsme, nastínili jsme i to, že výchova psů by měla být jiná, než byla dřív, takže ne, jestli to dobře chápu, cukra bič. Jakým způsobem teda ty pejsky vychováváte? Vlastně další vaše činnost je podještěcká psí smečka. To znamená, že když mám pejska, můžu přijít k vám a můžu se naučit, jak ho učit, jak s ním vycházet, jak tohle začalo, jak to funguje. Před 8 lety jsme otevřeli první výcvikový kurz, od té doby se změnila pochopitelně spousta věcí a jak jste říkala, ano, změnil se ten postup výcviku poměrně hodně a sice v dnešní době cvičíme psy pozitivním posilováním, což je metoda, kdy s tím zvířetem snažíme se ho upozorňovat především na to, co dělá dobře, nikoliv na to, co nedělá dobře. Je to stejné jako s dětma. Pokud budete dítěti permanentně něco zakazovat a budete mu říkat nedělej to, tak z větší části to dítě to bude minimálně zkoušet, protože se bude zajímat o to, proč to zrovna nemá dělat. A naopak se snažíme vystihnout ty momenty, kdy to zvíře dělá něco, co nám se líbí. To znamená, jedná se o generalizaci chování, které se mně líbí, nikoliv které se mně nelíbí. Takže když já si pořídím štěňátko, měla bych s ním jít do nějaké školy, měla bych ho jít někam trénovat, nebo stačí to, co budu dělat doma? Zase záleží to na tom, co konkrétně s tím zvířetem dělat chcete nebo nechcete. Nicméně já si myslím, že je velice rozumné navštívit nějakou psí školu, kde za prvý to zvíře se bude socializovat, dostane se do kontaktu s ostatními psy. Za druhé, pokud nejste opravdu zkušený chovatel, tak se naučíte, jak vy s tím pejskem máte pracovat. V ideálním případě začíná se od asi tak 3 měsíců věku a naučíte se opravdu od základu, jak s tím pejskem komunikovat, jak ho máte cvičit, jakým způsobem ty cviky ho máte naučit. Není to o tom, že tím, že začnete docházet do psí školy, tak ten pes se všecko naučí. Důležitý je, že vy se naučíte, jak s tím zvířetem máte pracovat a potom se s ním tak pracujete doma. Tak moc děkuju, to byla rada na závěr mého šálku čaje. Já děkuju vám, že jste nás pozvala. Děkuji také za pozvání. A děkuju tady našim třem v tuhle chvíli už spolunocležníkům, že to s námi vydrželi a nedělali moc velké lumpárny. A s vámi se, milí diváci, těším na příští vysílání pořadu Můj šálek čaje.